Takže čau lidi, vítám vás u nového videa. Hnůj, jak jsem sliboval, už to natočím konečně, jak šlapu po hnoji. Jo, takže vidíte, toto je vážně močka, jako jo, šlapu tady po hnoji. Tohle je ten váš slavný speciál, pro který jste mě všichni prosili. Fuj, hovna, všude tady jsou. Jo, tady je hnůj, jako fuj. Jo, vidíte, hnůj. Jo, takže ten váš speciál dneska natáčím. Takže cibulenka, tady roste cibulička, plesnívá, čumte na to. Prostě jak se tady bořím, jo. Fuj, cibule, hnusné. Jo, takže dámy a pánové, smrdí tady všude hnůj. Je to jako fakt fekál. Koukejte jako na moje boty. Jo, Adidas. Myslím, že jsou hezké, ne? Jo, tak to udělali tady ty cibulenky a tady ty hovínka. Takže lidi, další video bude, víte jaké? Psycho 2. Pro dnešek končím. Zdar.